kámo. Webtoonňap, jo? Jdu na zpátek. Hoda. Už mám antivirus free, kámo. Teď to rozjedu, zas, vole. Je tady zas. Počítač proti fíklimu, jste chráněn, vole. Takže zas, když já budu po tebe chtět vystřelit, tak vole, ne, vole, daj dobře, že 5000 FPS, vole, odshiftuješ kurva někde do prdele na CT spawn. Na CT spawn, a já ti vůbec neuvidím, protože mě kreslou FPS na 4, vole, takže mě to tak bude jen projíždět ten obraz, vole, když zapneš starou televizu bez káblu, vole, a budeš chytat energii, vole, z velkého třesku, který byl před miliardami let, vole. Tady máš dále, vole, web proti fíklimu, jste chráněn, vole. Takže když fikli, když prostě se někdo připojí do té rumky na tém spiku, tak já tě neuvidím, protože ty máš skrytou IP adresu, takže už vůbec nikdy se nedozvím, kurva, kdo mě zavinil ten zasraný vagban, který mám na půl hodiny. Identita proti fiklimu, jste chráněn, takže vole, ty mě můžeš volkovat, střílet do mě, jako jsem ti jedenkrát říkal, střílet do mě, vole, můžeš po mě hážet fleše, smoky, všechno, úplně všechno do prdele, kurva, ale já nikdy nezjistím zase, kdo to je, protože máš chráněnou identitu, takže budeš anonym 128420 blazit, e-mail, jste chráněn, takže když fikli bude chtět přesně po tobě telefonní číslo, tak ho nikdy nedostane, protože bude dostávat e-maily, sami e-maily. Takže úplně... Fiku, stop. Vysvětli mi za začátku, co se stalo. Já jsem přišel, no, začal jsem se kechtat jako koko. Ne, já to chci od Fiker, chci říct jeho podání nějaký AVG ale proti počkej, Fikli to, systém. Ale začni jako ode mě, Fiku. Ne, tak čekuj. Tak já ti to celý řeknu od začátku, mě to vůbec nedělá problém, já mám ještě 17 minut volného času, který jsem dostal za skurvený ban, za skurvenýho fluxe, který jsem dostal ban, prostě ban. Jo? Tak čekuj. Byl no, krásný povídej, den, krásný já den, slyšet. Krásná hra. Říkám si, okej, okay, jsi zahrá CSko. A floppy máme Mikiho, máme tam Kiziho, máme tam Fluxe a máme tam Ariho. Tak říkám, tak super, to je čas si na to zahrát nějaký ten Counter-Strike. Zavřeném Counter-Strike, zapnem hru, pohoda, vyhráváme 10-0 a říkám si, fajn, tak to začnem dělat nějaký ty sračkovinky. Koupím duelky, zajebu 10 lidí, vole, úplně to, vole, tryhardím, sekám to jak nic. A pak najednou Kizzy dostane ban, říkám, okej, okay, vůbec, nevadí to, Kizzy dostal ban někam, mě to uprdele tomu kreténovi, vole, že dostal ban. No, tak si hraju dál, samozřejmě už s botem, tak jsme začali dostávat takovej ten klepec, už to bylo nějak, myslím, že 12-7 to bylo, už jsme začali, kámo, trošinku už ten tryhard začal stoupat, jo? Tak dívej. Byl jsem pak solo na Bčko, jelikož si dostal bana. Zajebal jsem jednoho, zajebal jsem druhýho. Přiletěl Migi, kámo, ze 400 FPS, hovno monitorem do prdele, který zvolil teleportl tě z heavenu na toxic kámo a zajebal tam 4 lidi. Zajebal všechny, říkám pohoda. A teď to bylo 5v1. Já počkej, stojím... heaven a toxic, to je co za mapa teďka? Cash. Jo? Pohoda. Jo, z heavenu jako na Bčko, co? Jo. Jo. No a čekuj. No povědaj. Počkej. Jo, tak to bylo vlastně, už vím. Já stojím v toxiku ze zasranou novou, kterou jsem vzal ze země, protože já jsem normálně hrál s dualkama a sekal jsem s tím úplně kam, úplně všechny lidi, normálně jsem je sekal jednoho za druhým. Měl asi 10 skillů. IT matey. Ne. Měl asi 10 skillů, pašu. No a čekuj. Zajebával jsem je jednoho po druhým, jo? A teď už to bylo 1v5, říkám pohoda, nějaký ten rankup za prýmek. Když už mám těch 7 výher po sobě, jenomže ne. Teď tam byl ten enemy, vole, enemy znamená v překladu nepřítel, ta hra po mně chce, abych zabíjel nepřátele, to je pointa té určité hry, kterou nazýváme Counter-Strike Global Offensive AVG 2016. Vystřelíš potom enemy, řekneš si, dobře, je to nepřátel, tak já po něm vystřelím, chce to po mně hra, dobře, střílím, mačkám levé tlačítko myši, střílím po něm se zastranou novou, vole, která má 6 nábojů a 32 náhradních a dává, vole, 121 damage na metr. Jenomže. Je tam ten enemy typek, jenže za ním je kdo? Za ním je piča Flux. Flux, vole, který vykoukne se ze strany, jo, vole, sajtu, vole, když ty si v toxiku vykoukne tím oknem, co je tam, vole, nahoře, to udělá, vole, buff, vole, a ty po něm vystřelíš, jenomže ne, ty po něm nevystřelíš, ty střelíš potom enemy. Ty po něm vystřelíš a najednou ti to kikne ze hry, řekneš, ok, what the fuck, co se děje? Najednou tě to připojí na zpátek a hraješ dál. Vystřelíš potom enemy. Ne, že by se byl toho enemyho.
enemy dostane 0 damage prostě, pohoda, střílíš, dívej, jak ti to řeknu takhle, řeknu ti taktiku brokovnice nový, jsi prostě na kýši na midu, jo, typek je na bílý, prostě na boxu, řekneš pohoda, vole, tak po něm vystřelíš s brokovnicou, tak for fun, ať si lekne ten čurák, vystřelíš po něm, to jinak, vole, dáš mu maximálně 2 v 6, protože mu trefíš poklopec, vole, s tou brokovnicou. Ty broky se odrazujou od zdi, vole, a rozbijou vedlejší sklo sousedovi, takže se na to můžeš úplně vysrat. Možná mě to můžeš vysalvat tu hru, jak po ní vystřelíš s tou brokovnicou. Je ti to hovno na sredi, to on ti proděruje a VPčkem, jak budeš utíkat na zpátek. Tak takhle mu dáš 2 v 6. Jenomže, já když vystřelím po Fluxovi z hovno, já jsem nestřelil po Fluxovi, já když vystřelím z Toxiku, Ventek do prdele. Když tam byl ten enemák, tak vystřelím po enemákovi. A ne, že bych mu dal 2 v 6 a trefil mu další poklopec, kámo. Jak tomu, co byl na midu prostě. On má asi tady tento má džíny, vole, tak se mu trefil, vole, nevím, opasek, kurva, od toho opasku se to odrazilo do fluxa, ty vole. Tak říkám, pohoda, OK, tak vystřelím potom enemákovi s brokovicou. Ne, 2 v 6 to nebudou. Tomu enemákovi jsem dal za 21 a brokovi jsem dal za 86-8. Takže říkám, fajn, tak jo, dostanu ban. A teď ti řeknu, kámo, tu hru, která je vlastně zaregistrovaná v tom anti-cheat AVG systému, který je proti Fiklimu, jo? No mají otevřeš AVG, vole, no mají, pičo, chceš otevřít AVG, dá ti to AVG zem, vůbec nevíš, co to je, vole, jo? Vůbec nevíš, že hned to po tebe háže, Fikli je píča, vole, tady mám napsaný, vole. A takový další, otevřeš, vole, tady nevím, co tady máme. Musíme něco najít. Tady máme PC toto zařízení, web tuňap, kámo, nevím, nechci to, web nechci. Antivirus free, vole. Tady už máš to, jak jsem ti říkat, vole. Počítač jste chráněn, vole, dostal jste ban na půl hodiny, nemůžete hrát tuhle stranou hru. Web jste chráněn, nepřipojíte se na hru, protože máte zase 455 a vaše kulky budou létat přes celou mapu a budou se lagovat, jak fluxový oči, které najednou vykoukli z té zdi a zajebal se. 100 damage a dostal jsem zastraný ban na půl hodiny. To by bylo ještě v pohodě. Identita, taky v pohodě. Takže skurvenej Kizzy, Migi, Flux a Ari si, vole, nastavili AVG identity, vole. Takže ti čuráci, já tam tahám celou hru, střílím úplně všechny, rozjebávám to. Ale v poslední kolo, když je to prostě 1v5, už to máme výhru, říkám jo, saprímek, vole. Baštím si tady krásný hermelínek, vole. A teď ti najednou hovno, dostaneš ban. Řekneš, aha, tak to je pěkně v prdeli. Ty jsi dostal ban, ty nedostaneš toho saprima, je to úplně hajzlu. Můžeš se na to vysrat, nemusíš tu hru vůbec hrát. Saprim žádnej není, samozřejmě. Protože jsi dostal skurvený ban kvůli Fluxovi, který vykoukl oči, vole, z A hevnu, vole. A ty jsi otevřil B hevnu, když B hevnu nebyla, byl ve ventách, ty vole. Že ty kulky se odrazily od jeho opasku, vole, od toho enemáka, kurva. A dostaneš ban na prostrané pohodnění. Protože, vole, AVG virus, produkt je aktuální, vole, takže aktuálně tě, vole, aktuálně ti bude měnit směr kurky, kterou ty vystřelíš pro enemy typkovi, který je, kurva, já nej, on hraje Deadast 2 ten enemy typek a ty ho trefíš na kaši, vole, protože dostaneš, vole, ban na půl hodiny a identita je chráněna samozřejmě, že jo, tak kdo by nečítoval, když identita je chráněna od AVG. Pak tady máš e-mail, vole, takže ty můžeš prostě chce dostat Fiklim do toho skurveného počítače, vole, který má i trojku, vole, a rozjíždí všechno úplně na hovno. Tak přes e-mail, kámo, se mu dostaneš do počítače a on ti bude říkat jeho pozici, prostě ten počítač. Ten počítač ti řekne, aha, ten čurák je, vole, ve Squeaky, tak běž do Squeaky, běž ho zablokovat a běž do něho střílet, že Kizzy. Nebo běž třeba na CTčko, ten Fikli je, kurva, na CTčku, tak běž tam zpět 250 a napér mu dvě hlavy, že Kizzy. No, to by zase tak nevadí. Počkej, to byla první tisícovka. To je jedno. 250. Najebu dvě hlavy. Řekneš si, OK, dobře, tak já mu jdu najebat dvě hlavy, tak mě zajebu, zaznacete se vám, takže se na ní nasednu na ty čuráky a zasnu střed pokyzím. Jenomže kdyby nezačal střed pokyzím, tak bych pak nedostal ten skurvený ban, který jsem dostal za to, že jsem vystřelil kámu po enemy týpkovi, takže enemy, chápeš, enemy, nepřítel, pointa té hry, zabij nepřátelé. Je tam napsáno i moto, vole, jakýsi Claudius Caesar, vole, který tam napsal moto je zabíjet, vole, nebo jakýsi hovno, že když jdeš hrát Deadast 2, tak je to tam dá takový indicie, skoro jak v pevnosti bojár, ty vole. Takže dobrý, vole, tak střed. Po enemy, je vždy, ty ne, vole, ne, že by zabil z toho enemy týpka, ty trefíš mu opasek, vole, čamanský opasek, vole, který by se měl hnedka rozbít, že on je pevný jak ocelový hovno, ty vole, takže ty do něho střelíš a ty kulky se rozletí a trefí úplně všechny na té mapě, úplně všechny, včetně svojich typků.
Takže ty dostaneš skurvený ban, či čuráci si vyžerou tu výhru a všichni tam rankapnou do Supreme. Jenže samozřejmě fíkli nerankapne, protože ten čurák dostal vak ban. Dostal ban počkej, na to. Počkej, Kizzy, ty máš Suprema, jo? Ne, Kizzy dostal taky ban. Ale... Počkej, kdo to rankapnul do Suprema? Myslím, že ten. Ari nebo kdo. Ari? Protože vím, že tam byly rankapy jak svíňa, kámo. Tak říkám, OK, tak sedu na tu skurvenou hru. A co se stane? Rozjedu skurvenej internet. A ne, že by mě to napsalo, ahoj fikli, chceš si zahrát CSko, ne ty čuráku, máš ban. Jenom, že mě to napíše, AVG systém, vole, nenalezen, nedostanete, vole, peníze za PC Tuňap. Řekneš si, OK, pohoda. Jdeme hrát CSko. No ale pak už je to úplně všechno jedno, protože mě ještě ten ban končí, takže už s váma tady nemusím kecat, můžu hrát CSko, tak si neserte, vy čuráci. User left your channel. Máš to natočený? Jo. Máš to natočený? Jo. Dej to na Levandulu. Dej, fakt to dej na Lego. Jako by já to mám celý, no, škoda. User left your channel. Ale tak on mi to... User joined your channel. On mě to převyprávěl, že jo, takže to je jakoby celá story, ne? Ne, předtím to bylo ještě lepší. Předtím to mělo větší grády. Ajajaj. Tak jde hra a CSko. Já bych mohl a jednu, a nechci matchmate. A jo, pojďme hrát CSko. Že ty bys měl ping a dal bys mě. Jdeme hrát CSko. Já jdu střed do opasku. No a pošel, ne? Já jsem Thousand dával docela libový vantopic, já jsem jo, dvakrát vystřel a zabil jsem dva. A dal mě dvě hlavy na CT spavnu. Ne, dvakrát jsem vystřel, dal jsem dva, jo vyhráli jsme to. Dvakrát jsem vystřel, dal jsem dvě hlavy na kiši a pak ještě předtím, komplet na Mary, když jsem dvakrát vystřel, dal jsem dvě hlavy do kičnu. Thousand. To je úplně nejlepší zbraň. Padej hlavy sami. Kámo. CS-kou na maximální detaily na Newku a to vypadá tak super, ale prostě jakože nějakých 90 FPS nebo 100, to je taky jako nic, víš. Hej ne pičo, drž hubu. Jaký magir skurvenej mám, vole, posusanej monitor. Taky tak někdy volám na mámku humre, jo? Hej, drž hubu, vole, mě zabili v Minecraftu. To se posrat, tyhle, fakt. Ale tohle má taky nahraný podcast. E to jsem mu dal libový komo, ale on prostě mě nezabil. Hele, já už nemám ban. Jo, stejně nejvíc, jak jsem si dneska odglobal ten beďar ve škole. Ty jsi zglobal beďar, to jsem si nevšiml. No jak jsem měl, vole, ten kapesník. Jak jste na mě čuměli jakože. Já na tebe nečuměl. U DTčka. Hej, já už nemám ban, heč. A jo, však i ne. Oh my god, oh my god, A nevím, jak to rychle uteklo. Že by si 30 minut se vyprávěl sračky. No jasný, ne? Ty 20 minut si vyprávěl, no. No, ještě předtím, než jsi přišel, tak vykládal celou dobu. Celá doba to bylo kolik minut? Kdyby se dostal ban? No takhle, od té doby se skončil kompet, což bylo asi 5 minut, potom se dostal ban. Ty vole. On mluvil prostě v jednom kuse, on se nedal pauzu, on prostě mlel. Kamo fíku, kamo. Tebe chci slyšet na rageovanýho. Dobrá hra tady. To nebyl takový rage, to byl takový jenom chillout, protože já jsem si žal chillovat ten 30 minutový skurvený ban, který jsem dostal za to, že střelím do čínských opasků, takže ta hra mě už čuráku jenom za to, že střelím do opasků. No a takhle rychle a prostě bez mezer, prostě úplně to mluvil celou dobu. Kurva, no, no, ale jen fík. Magic Cat, kámo, já se jdu poslouchat písničku, se jdu ožrat. Prejdu se ožrat. Fíku, kámo, to vedení ani 15, ty bys nic neměl dělat takovýhle. Kizzy je starší jak ty, fíku. Za mě si změnili 15, no za dva. Ano. Píči, vole, zníš jako nějaký kokot. Fakt, jo. Já si píčuji, mě 32. Ale jakože hlas by odpovídal. Já jsem si vyměnil hlasivky.
A jakože ne, ale jakoby, vole, ne na 14. Tak se koukni na tomto týpka. Tak třeba na 14 a půl. Hej kámo, hej fíkus, mal ses mi dneska? Kdy? My prej, týpci, my se hráli dva cobblestone, my jsme šli s fíkem solo, ne? My jsme byli tady jediný prej. A my jsme šli to solo a my jsme vyhráli kolik? První half? 11-14 na koblu. A teď my jsme začali trošku prohrávat, tak opět jsme to vyhráli. A jo, dobrý, jsme... taky dobrý. Počkej, poslouchej. Ne, ty držu. Co to bereš za hovna, prosím tě, prej, my jsme vyhráli první half 11-14. Jo, 11-4 jsme vyhráli. No a... Teda první half a teď jsme začali další half prohrávat a já prej. Oni si vzali timeout, protože jim někdo dropnul, ne? Že někdo má ruský internet, jak rád říká, mě fíkli. No a čum a já prostě během toho timeoutu, já jsem toho samozřejmě využil a začal jsem prostě říkat, že guys, it's all in you, you have to win this competitive. Because this game is only in your hands a takovýhle sračky jsem mlel a já jsem si myslel, že jsem jí fík úplně nejvíc gebí. Tak nechám, co jsi tam měl za hovna, kámo. Ale jako znělo tak divně. Ale já jsem prostě chtěl už vyhrát, víš co? Kompe. Ale prej. Bez kompe tu bere i El Nino. Ale kámo, ta tvoje hashtag dobrá angličtina, prej. Hey guys, it's all in you guys. It's in you guys, it's all ale in you. Ale já si z toho třeba dělám prdel, jako. Já si třeba nevíš, jak prdel. Já mluvím třeba normálně, když musím. No, no, to neslyšel nikdy mluvit rusky. Jsi neslyšel ho, vole, nikdy na... Na ajině, vole, když teď mám, ta učitelka vůbec nechápe a úplně, vole, kamo, je nasraná, ne, úplně, a jakože ona už jenom, jo, dobrý, já vám je držu hubu, ty koko. Takže já fakt hrozně moc mluvím. Jo, a ona už úplně takový, jo, dobrý, vole, ještě, jo, tohle, jo, okej, jo, víme, no. Kvůli tomu, že dneska chtěla něco probírat, ne, a ty si tam furt, nevím, vole, o čem jsem tu mluvil. Jo, o PC hrách, vole, nebo co, že je ne, to já prolík, jsem mluvil nebo o tom, že ona se, my jsme se nějak dostali k tomu, že já jsem nedělal, jakože, my se nějak brali e-sport, nebo, nebrali, ale prostě nějak nám to jako padlo do huby, nevím jako proč. A teďkon, jako kabel to do huby padlo, a čum. A kabel? Tam jde o to, že ona se na ně zeptala, jestli nějak sportuju a já jo, že sportoval jsem dřív, hrál jsem fotbal a ona se mě ptala, proč jsem přestal a já jsem začal kam prej, že prej, no tak já úplně filozoficky tam věci jsem začal říkat, že prej, no já jsem si uvědomil, že proč hrát fotbal. Já jako prostě jako malej jsem chtěl začít hrát fotbal, protože jsem si myslel, že budu profesionální fotbalista, ne? A pak jsem si uvědomil, proč hrát fotbal. Pak jsem si uvědomil, proč hrát fotbal, když stejně víš, že nebudeš profesionální. A teď jsem mi tam říkal, jak, a že hraju CS, protože mám Supreme a že jsem lepší než 98% CS, kámo, nebo vůbec nechápal. já jsem prostě chtěl prodloužit tu hodinu, aby jsme nic nedělali, protože mě to nedělá problém mluvit jako o tom, co hraju, víš. Měl jsi říct třeba o těch tvojich nádherných včerejších sprejích. Co moje spreje? Já jsem byl první, ty kreténe. Ty jsi měl osm fragů. Ale já tam začal sprejovat s tobem čtyřkama. Já jsem předtím dal 8 kilů díglem. 3 kola jsem vám vyhrál tím, že jsem každé kolo dal 2 nebo 3 kily díglem do hlavy. A pak jsem nedal sprej z M4, protože tam měla jenom 10 nábojů. A ono, když vidíš 10 nábojů, tak je těžký se skoncentrovat a zahrát to ještě s M4, s kterou... Výhovorky! Prosím tě, Kalinka, ty když taky někoho nedáš do zad a fix se ti směje, tak ty mu taky dáš ban na TS-ko. Já, vole, nedávám vůbec M-kou, S-kou, vole, ten největší hovor. Nazar. Co to tady za péro? To je dlouhý pér. On, Hasan, když se chce podrbat na péru, tak musí někam až dolů, musí... Na, do prvního patra musím. Do, no, přesně. Prvního patra ve vedlejším paneláku, co? No, Fíku, ty to nějak víš, ne?
A tak já mu tam lozím nenápadně. Nenápadně. Já si říkám, že to vždycky svědí, ty vole. Jakože jasné, easy. Vaši, já jsem tady za 5 minut, tak pak dáme cestu. Mu vždycky zaleze do trubice. No já nechci ale matchmaking hrát, tyhle, já chci face it. A taky nejdu dneska matchmaking. Kamo, já úplně nejvíc... Znát. Já úplně nejvíc chci trollit prostě, nechci to brát vůbec vážně. Pojďte kompem. Nechci na mě. Ne, zítra půjdem kompem, zítra končíme dřív všichni. A půjdem face it a já to budu trollit. Nebo budem to trollit všichni, třeba půjdeme, uši, dáme face... only deagle challenge. A to už jsme jednou vyhráli ten už. A tak to je prděl hrát jenom jo, dáme strat ruletu. Počkej. Ne, stratole, dáme only deagle a scout, ok, hoši, only deagle a scout, okay. Jo? Ok, ale počkejte tak 10 minut. Zadule, banana, papá, já. 10 minut a nebudu čekat 10 minut, protože půjdu spát. Jeli, pojďte na face, já vás pozvu. Ej, Filip Kos, stůj! To na face dá spozor. Počkej, Kizzy, 5 minut, prosím. Dej mi 5 minut. OK. Jeho by na face it. Ještě jsem zabil, měl KA. Pan to ši. Tak jo, jdu na face it, já posvětím. Pan to ši auťák. Máme auťák. To myš, budeš furt natáčet? Já když hrajme, já jsem strašně línej to vypadá. To? Ježiš, Kantoši. Pojď na face it. Ne. Já jdu. Co hraješ? Na smurf, máte tu už má rank up, easy. Co hraješ, ve ty, ne, hraješ sám jako? Ne, hraju kompet. Rakouský retilej. Jo, pozdrav mám ode mě, Hasan. Jo, no. Potom. Ty už online pašuje, ne? Já jsem to, na face it. Takže ty nejdeš s náma face it. Nevidím na face itu. Divní party, já tě pozvu. Ty co to... Paka, gentleman. What the fuck? Ty máš nový ten, face it? Ne, já tě mám friend.